Takže díky za slovo. Já se jmenuji teda Ondřej Kašpar, pracuji ve společnosti LUMC. Nedělám v Jobsech, dělám aplikaci Teamio, což je aplikace, kterou se zadávají inzeráty na Jobsy. A moje přednáška se bude týkat automatický kontrol kódu, to znamená, jak ten kód, který píšeme automaticky, to je to nejdůležitější, kontrolovat, aby jsme to nemuseli my pořád dělat ručně a pořád dokola, protože tím samozřejmě ztrácíme čas. Tak začal jsem takovýmhle starým jakoby webem, ono to vypadá, že to je starý, ale je to ve skutečnosti aktuální. Jo? A jenom jsem tím chtěl jako ukázat, že dřív ty weby prostě vypadaly všelijak. A ten jejich kód vypadal taky všelijak. Prostě tagy jsou psaný jako kapitálkama, nejsou tam u hodnot, atributů, uvozovky. Jako není to správně odsazený, prostě strašně špatně se to čte. CSS, jako toho jsem psal já, jo, a není to zase tak dávno, nebo je to pár let, ale není to tak stejně starý ukázka, jako ten kód předtím. Taky to není úplně přehledný, jsou tam dlouhý selektory, ale tím se teďka zabývat nebudeme. Snažil jsem se tam nacpat pár chyb, že různě za dvojtečkama nejsou mezery, chybí středníky, prostě není to konzistentní. Blbě se to čte, stejně jako ten kód předtím to HTML i to CSS je prostě nepřehledný a když se do toho podíváme po delší době, nebo se do toho podívá jiný člověk, tak se v tom špatně zorientuje. Což je teda vlastně asi důvod, proč vznikly věci jako validátory, lintery a tady ty právě nástroje, o kterých já dneska budu mluvit. Nabízí se otázka, proč je používat. Teď jsem vytáhl nějaký citát, že ten kód píšou proto, aby ho četli lidi. Ty počítače jsou schopni ho zpracovat v jakýkoliv podobě, pokud je to prostě jako zminifikovaný, člověk v tom nevidí absolutně žádný smysl, tak tomu počítači je to jedno, ten to zpracuje úplně stejně, jako kdyby to bylo krásně napsaný a odřádkovaný, prostě zachovaný všechny pravidla. Další důvody, proč ty automatické nástroje používat, jsou napsané tady. V první řadě tím kódem, jak jsem říkal, komunikujeme prostě mezi lidma. Pardon. Každý z těch vývojářů má vlastní styl, to znamená, že každý ten kód je jiný. A my, když pracujeme v týmu, tak chceme, aby všichni ty vývojáři psali ten kód stejný, aby jsme si prostě rozuměli, aby nebylo poznat, jestli ten kód napsal jeden nebo druhý vývojář, protože v tom se potom nejlíp orientujeme. Protože jsme lidi, tak samozřejmě děláme chyby. A každý ten kód tudíž pak může vypadat jinak a můžeme tam zapomenout některé věci, které tam mít prostě nechceme. Jsme líní, to je dost důležitý, samozřejmě se nám prostě nechce vždycky to kódovat tou nejlepší možnou cestou, nejlepším způsobem a ty nástroje nás dokážou trošku nakopnout, aby jsme to teda nepsali tou nejsnazší cestou. A poslední bod je, že do toho kódu můžou zasahovat i jiný lidi, jo. To znamená nějaký produktáci, projektáci, prostě, kteří si myslí, že tom kódu rozumějí, tak to odevřou, samozřejmě říkají, jo, tak tady dokážu upravit si barvu, přepíšou to jinak a rázem jsou schopni nám ten kód rozbít. Nebo rozbít je silný slovo, ale prostě už rozbijou tu celkovou konzistenci. Jsou i důvody, proč to nedělat. Samozřejmě, pokud člověk dělá sám na sebe, dělá nějaký malý projekty, tak to nemá úplně smysl, respektive ten přínos může být malej a člověku se to prostě nevyplatí. Nezaručí nám to kvalitní kód, jo, to je dost důležitý, prostě můžeme stejně napsat jako blbej kód a těma nástrojema nám to projde. To rozhodně je prostě, to, že máme automatický nástroj, neznamená, že kód bude kvalitní. A je to nějaká práce navíc, která se nám ale časem, pokud teda děláme na produktu nebo projektu, který je nějakou dobu živej, tak se nám to mnohonásobně vrátí. Tak co získáme teda, když je budeme používat? Získáme samozřejmě konzistentní, čitelný, čistý kód, který, jak jsem říkal, mezi těma vývojářema se bude mnohem líp sdílet, bude mnohem rychlejší adaptace nových členů, prostě líp se v tom orientujeme, líp to vypadá i navenek. Jsme ochráněni před tou leností nebo nepozorností, prostě můžeme někdy se nám stát, že jsme unavený, píšeme nějaký styly, zapomeneme tam něco a pak se samozřejmě dostane chyba třeba i do té produkce, což nechceme. Pokud to vždycky budeme automaticky kontrolovat, tak tohle se nám stát nemůže. Co získáme jako hlavní bod, tak jsou nějaký pravidla, které se musíme nastavit, aby jsme ten kód mohli kontrolovat. Že bez těch pravidel my nemáme nic, vlastně proti čemu je validovat.
což jsou tady takzvaný style guides, který doufám, že někdo už používá třeba. Zvedněte ruku, kdo používá nějaký, jakoby, no tak jeden, dva, tři, čtyři, to je dobrý. Co můžeme automaticky kontrolovat? V podstatě na tom frontendu všechno, od prostýho textu, což jsou třeba nějaký markdownový, readme soubory, HTML soubory, CSS, JavaScripty, prostě kompletní škála těch frontendových technologií. A jak to kontrolujeme? To je to nejdůležitější, se dostáváme k jádru věci pomocí automatických nástrojů. Což, jak je tady napsáno, jsou například ty validátory. Já věřím, že v každý z vás někdy použil starý, dobrý HTML validátor prostě na webu V3C. Ten už dneska se dá říct, že je trošku starý, ale kontroluje jenom to HTML, což samozřejmě vedlo k tomu, že vznikly nový nástroje, jako jsou ty lintery. Jenom já jsem třeba nevěděl, co to znamená to anglické slovíčko, tak jsem si to našel. A lint, to se říká tady těm hnusným žumolkům, která vám zůstanou na svetru, když ho vyperete. Takže lintr je třeba takový ten váleček, co máte z IKEA na odstraňování psích chlupů, tak to je jako lintr. Důležitá taky, nebo vlastně to, co musíme udělat, aby jsme tady ty automatické nástroje mohli zavíst do našeho workflow, nějak zaintegrovat do toho buildícího procesu nebo tady do našeho vývojového prostředí. Mně často ty vývojové prostředí už vám nějakou kontrolu toho kódu dává. Jo? Jestli to kontroluje třeba, jestli píšete tam anglicky správně jako slova, jako spell checker, může vám to napovídat i jiné věci. Odsazuje vám to ten kód prostě dostatu. Když máte lepší vývojové prostředí než obyčejný notepad, tak pravděpodobně třeba půlku, třetinu určitě práce už vlastně dělá za vás. Že vám to prostě nedovolí, nebo vám to rozhodně řekne, že to, co tam máte, je špatně. Tak, tady jsem teda vytáhnul jako ukázky různých těch možných nástrojů. Samozřejmě to není kompletní výčet, těch nástrojů bude rozhodně víc. Některý zanikají, některý zase vzniká, je to dost živý. Na text existuje textlint, který umí kontrolovat text, markdowny, je tam nějaký plugin na HTML soubory, což si myslím, že je trošku blbost, vzhledem k tomu, že máme ten HTML validátor, který je dobrý. Na konci potom mám nějaký příklady, jak to funguje. Je to založené na pluginech, takže vlastně tady ta celá utilita je relativně malá, vy si nastavíte nějakým konfiguračním objektem, který pravidla se mají používat a ono vám to zkontroluje, ten poskytnutý soubor. HTML, tady bych zdal, že jako mít kvalitní HTML není moc věc toho validátoru, ale mít to semanticky správně. To znamená, že prostě používáme H1 na to, na co je určená, používáme prostě seznamy tam, kde mají být, jako neděláme tlačítka ze spenu a podobné věci. Ten starý původní HTML validátor už dneska sice pořád funguje, ale na HTML 5 vzniknul takzvaný New HTML Checker, co to jmenuje validátor, který vlastně nám říkal, že ten soubor je buď nevalidní, nebo je validní. Tady ten checker říká, že úplně to není prostě tak striktní. No. Řekne vám to, jo, máte to docela dobře, tady něco už se nedělá, je to takový prostě změkčený. Existují samozřejmě pluginy do Grantu, do Galpu, takže bez problémů se to dá zaintegrovat do toho workflow. Pokud děláte projekty postavené na Bootstrapu, tak by se vám mohla líbit tady ta utilita Bootlint, která kontroluje HTML kód, by vypadal tak, jak ho ten Bootstrap vyžaduje. Abyste měli správně zanořený do sebe elementy se správnýma třídama, nemůžete tam potom prostě udělat nějakou botu, že zapomenete nějaký wrapper nebo naopak v obsah nějakého modu. Tak CSS, to je taky poměrně už jako větší záležitost, těch lintů je určitě víc. Nejdřív vzniknul tady ten CSS lint, to už je možná někdy v roce 2012, tuším. Jak se tady píše, jako, že to zraní naše pocity, to je pravda, že prostě my napíšeme kód, pak to tím proženeme, vám to řekne, dáváme 250 chyb. A to samozřejmě nechceme prostě vůbec vědět. Jo. My si myslíme, že píšeme dobrý kód a pak zjistíme, že to zase tak dobrý není. Ale zase ten účel těch nástrojů je to, aby jsme se prostě líp sladili s ostatními vývojářema. Není to o tom, že my si budeme honit ego a myslet si, že máme nejlepší kód na světě. Je to prostě o tom, aby tam byl nějaký jako konsenzus a psalo se to obecně správně. Poměrně nový nástroj je StyleLint, který je stejně jako ten textlint založený na vlastně pluginech a každý to jednotlivý pravidlo si tam můžete vložit vlastně na konfigurovaci kompletně to nastavení. Pravidla asi stovka, jsou to úplný miniatury typu
chci mít za každou dvoutečkou mezeru. Chci mít před každou dvoutečkou mezeru. Takovýhle úplně jako drobnosti, opravdu atomické záležitosti, kterých si teda musíte tam se skládat poměrně hodně dohromady a pak vám to bude fungovat. No, tady to nastavení trvá nějaký čas. Tak, stejně jako CSS se dají kontrolovat i JavaScripty, existuje tady JSLint, JSHint nebo ESLint novej. Jsou to podobné nástroje. Já jsem vyzkoušel JSHint. Zase se to zakládá na těch pravidlech, kterými si prostě nadefinujete, jak striktně chcete ten vlastní kód kontrolovat. A dostanete prostě v konzoli výpis chyb nebo warningu, který v tom kódu máte a můžete opravit. Co samozřejmě HTML ani CSS to nejsou žádné jako programovací jazyky, takže tady ta složitost potom už značně narůstá. No a možná jako značně tolik, že až si to nedovedeme představit. Takže tady ty nástroje jsou prostě ještě mnohem složitější. Tak a teď už se teda dostáváme tady k takové praktické ukázce. Vytvořil jsem si nějaký úplně jednoduchý projekt, kde důležitý jsou ty tři hlavní soubory nahoře. Mám tam obyčejný index.html, mám tam jeden soubor JavaScriptu a mám tam jedno CSS. Tady ty soubory pod tím, co začínají tečkou a končí rc, to jsou právě ty konfigurační objekty pro jednotlivý ty vlastně nástroje. Mám to postavení na grantu, takže tam mám samozřejmě grant file, tam package.json a jeden ten markdownový soubor readme, na kterém otestuju ten text lint. No, jestli to je k přečtení snad, jo. Takhle vypadá celý ten grantový soubor. Nevím, jestli jste s tím někdy pracovali, to je prostě grant je nástroj na automatizaci, to je takzvaný task runner, to vám prostě spouští v příkazový řádce nějaký jako programy, které vlastně potom kontrolují soubor a zase na té command line vám dávají výsledky, které zjistili z té kontroly. To mi to je poměrně jasně vidět, prostě, jak jsou nakonfigurované jednotlivé ty tásky. Ten textlint je na kontrolu těch markdownů, HTMLint je kontrol HTML, tady je post CSS a jeho plugin StyleLint, který mi zkontroluje CSS a JavaScript se kontroluje tím JSHintem. Jenom kdo používá grant nebo nějaký automatizační nástroj? No, tak to všichni znáte. Tak, takže tadyhle mám ten markdownový soubor, který jsem prostě napsal velmi jednoduše krátka, aby tam něco bylo. Screenshoty jsou z PHP Stormu, takže je vidět, že už mi tam něco potrhává. To je v podstatě to stejné, co dělá ten textlint. Tady Teamio mi to neopraví, to je název v produktu, budiš. Tady mám prostě překlep, chybí mi tam L. Což bych si všimnul a opravil si to. Schválně jsem to nechal. Když to proženu tím grantem, tak dostanu takovýhle výstup. Řekne mi to, že to mám tři chyby. Já tam mám totiž pravidlo, kterým kontroluji nějaký jako nevhodný jazyk, takže když jsem tam napsal prostě slovo porn, tak mi to řekne nepoužívej porn, protože to se nedělá. Těch pluginů jako pravidlových do tady toho textlintu není moc. Skoro si myslím, že to je zbytečný. Jo. Jako rozhodně to je méně důležitý, než třeba to CSS-kový nebo JavaScriptový nástroj. Kontroluje to taky to-do, jestli tam nějaký máte, což může být užitečný, ale jestli ne, tak můžete prostě použít jako vyhledávání napříč celým projektem. Není to nic extra. Plus ještě tam teda pravidlo, který mi kontroluje ty překlepy a řekne mi to, že mám opravit allowed na allowed s dvěma L. Tak, HTML jsem tak nějak napsal prostě pár řádků nějakých nesmyslů. Tady vidíte ty žlutý obdélníky jsou, co už se tomu PHP Stormu nelíbily. To nemusí znamenat žádný chyby. Logo tam žádný jsem neměl, tady nějaký odkazy v rámci stránky, tam nemám, budiž červeně potržený už jsou ty chyby. Mám tam úplně tadyhle, třeba se mi kříží, že jo, tady mám jeden tag H2, H3, tady jsem to zapomněl zavřít, tady jsem dal překlep. Někde mám uvozovky, někde nemám. V podstatě tenhle ten HTML validátor, který můžete takhle automatizovat, je úplně ten stejný, který je na tom webu. Má to úplně stejný výstup, je to prostě, to si můžete i stáhnout. Nějaký javovský archiv, který si rozjedete někde u sebe jako na lokále, můžete to kontrolovat stejně jako
jako na tom webu. Výhoda tady toho je, že to dělá automaticky a nenechávám zbuildit ten projekt, pokud tam máte v HTML nějaké chyby. Když to vidím pro ženu, tak jsem tady na konci dostal 16 chyb. To je tady. Jo, říkám, je to úplně stejný výstup jako tam, takže vám to řekne na nějakým řádku, na nějakém prostě znaku je chyba, plus vám to nějak okomentuje. Tady to nerozlišuje warningy a erory, nebo prostě mi to řekne, že všechno jsou erory, přitom když to dáte do toho webu, tak vám to tam tady, že mám nějakou roli banner na headeru, to mi řekne, že je jenom warning. Tak, CSS-ko. Tady jsem zkusil zase napsat nějaký takový prasostyl. Schválně jsem tam nasekal prostě, co mě napadlo, různý, tady mám pixely, když tam být nemusí, mám to bez mezer, tady to mám jednou odsazený vůbec, dvě mezery, tabulátor, různý věci. Tak když to zase proženu tím, co to je, stylelintem, tak jsem dostal 20 problémů, jo, na 24 řádkovým souboru, tak to je v podstatě co řádek to chyba, jo. Ale úplně to tak neplatí, to, tady jsou nějaký duplicity a tak. Nicméně, když se podíváte, tak že vám to říká, já nevím, že mi tam někde chybí prostě enter, že to mám špatně odsazený a tak dále. Říkám, co jsem si nastavil, to já tam ještě na konci ukážu, co jsem měl za ty pravidla nastavený. JavaScript, funguje to úplně stejně, prostě máte nějaký kód, proženete to skrz nastavení pravidla tady tím nástrojem, řekne vám to, co máte špatně. Já jsem tadyhle měl nějaký jako switch, kde mi chybí break, což nemusí být třeba chyba, jo. To jsem mohl zamýšlet, že jsem chtěl, aby mi to vykonalo oba ty dva kódy. Ale pokud si to tam nenastavíte, nebo respektive explicitně to tam neřeknete komentářem, tak ten JSINT to vyhodnotí jako chybu. Mám tam nějaký nepoužitý proměný a tak. Tenhle ten JSINT je poměrně jako mocný, jo. Ten vám dokáže to i vlastně online si to můžete zkontrolovat ten kód, řekne vám to i, jak máte jako složitý ten kód, kolik tam máte, já nevím, funkcí, jako analyzátor, to není vyloženě validátor, to je prostě takový checker, no, debugger v podstatě. Tak, tadyhle mám ukázaný, jaký pravidla jsem použil při tom stylelintu. Jsou poměrně jasný, když si je přečtete, chci prostě mít barvy hexadecimální jenom v lejsu, chci mít krátký, to znamená, nebudu tam mít 6 znaků, ale jenom 3, pokud to jde zkrátit. U nulových jednotek nechci mít žádné jednotky. Říkám, těch pravidel je 100, já jsem si vybral tady ty, kterých je, nevím, 2, 4, 6, 8, 15, 16, 18 cca. Dá se tady třeba nastavit, že jaký máte mít pořadí těch CSS-kových vlastností. Mám tady alfabeticky, což je v podstatě jako jedna ze dvou možností, které tam můžete nastavit. Nemyslím si, že to je úplně přehledný, když máte ty vlastnosti jako abecedně. Sice je to jasně daný, je to velmi rychlý, každý si to zapamatuje, ale pak tam určitě je position a left-right máte úplně kde jinde. Nevím. No a tudíž, tady ty pravidla jsem vzal a podle nich jsem zkusil ten svůj CSS-kový soubor opravit. Tohle mi to teda prošlo. A ten kód vypadá jako takhle, co je vpravo, ten nový, ten vlevo, ten starý, není tam celý. Není to furt ještě zdaleka čistý, jo? Takže v podstatě mi to moc nepomohlo. Úplně mi ten kód nevyčistilo a je to samozřejmě proto, že jsem ty pravidla nastavil blbě. Tudíž bych chtěl zdůraznit, že prostě ta práce s těma nástrojema je hodně o tom nastavit si ty nějaký style guides a potom je vlastně vynucovat už pomocí těch nástrojů. Ale chce to se teda zamyslet, sednout si na to se svým týmem a dohodnout se společně, opravdu prostě všichni lidi musí souhlasit nad tím, že tyhle ty nastavené pravidla budou dodržovat, že pokud ty lidi nechtějí dodržovat, tak to pak nemá smysl a vždycky tam bude nějaký škůdce a jako nemá to moc smysl, no, bude proti všem. Tak to je všechno.